Ambicí výtvarného projektu Tři Grácie je navázat na slavnou historii lednicko-valtického areálu a je to právě tento chrám, jeho symbolika a zdejší kulturní krajina, které by měly inspirovat umělce ke tvorbě soudobých výtvarných děl. Původce myšlenky projektu je Stanislav Schneider. Kde se vznikla taková myšlenka pokračovat v takovém tom kulturním dědictví Lichtenštejnu, knížice rodu Lichtenštejnu, které nám tady zanechali. No a tak, jak jsme na ní pracovali, tak se to rozrostlo do nějaké fáze, že v podstatě jsme schopni zahájit projekt za tímto účelem. V podstatě se povedlo domluvit, ať jsou to paní profesoři, ať jsou to profesoři dějin umění a významní výtvarníci, kteří by na tomto projektu pracovali a zkusili ho posunout dál. V současné době tento projekt už je nějakým způsobem nadefinovaný, má svoji formu a už pracujeme na konkrétních částech tohoto projektu. A konkrétní části mohou být velice složité, protože hledáme, vytipováváme si místa, kde bychom mohli některé věci uskutečnit. De facto se jedná o sochy ve veřejném prostoru. V současné době tyto sochy v tom veřejném prostoru plánujeme mimo areál lednicko-valtického areálu, tak, abychom rozptýlili turisty ještě mimo stávající areál. Momentálně se projekt nachází ve fázi jeho představování dílčím složkám. Jeho pořadatelé mají za sebou několik neformálních setkání, jejichž cílem byla diskuze o různých polohách projektu. Musíme spolupracovat s dotčenými orgány, ať je to HKO, ať je to NPU, samozřejmě Lesy České republiky, no a ve své podstatě případně i soukromníci, pokud to bude na jejich pozemcích. Dneska už máme první prakticky kulatý stůl, kde budeme se už bavit o konkrétních místech nebo vytipovaných konkrétních místech, tak, aby se na nich dál dalo pracovat. Takové vyústění těchto kulatých stolů by mělo být v červenci příštího roku, kdy chceme realizovat nějakou konferenci, kde budou předložené vytipované místa, kde budou už výtvarníci, případně výtvarníci seznámeni i s místama, kde se mohou nějaké tyto realizace uskutečnit. Výzvou samotného projektu je právě jeho cíl, což není nic menšího, než navázat na kulturní dědictví knížecího rodu Lichtenštejnů. Tak přišla taková myšlenka na to nějakým způsobem navázat a pokusit se vlastně po vzoru těch našich předků vytvořit nějaký výtvarný díla, které by byly koncipované do krajiny, který by vlastně ten intravilán nějakým způsobem doplnili a začali fungovat tak, jak skvěle fungovaly ty stavby lichtenštejnské. Samozřejmě ono to zní trošku neskromně, protože ty lichtenštejnské věci jsou jako jedinečné, ale je to výzva a já si myslím, že za pokus to stojí. Ta myšlenka je taková, že by se sem to umění měla dostat napřed prostřednictvím nějaký výstav a potom asi pravděpodobně nějakého takového sympózia nebo workshopu. A zase z jeho výsledku by se potom zvážilo, co skutečně je, řekněme, reálné a únosné pro tu mimořádnou krajinou kompozici tady. Ve stádiu diskuze je také struktura projektu. Jeho pořadatelé se na samotnou realizaci chystají velmi promyšleně tak, aby díla byla v souladu s krajinou. My jsme měli představu, že prostě spíš to uděláme takovým jako workshopem, že vyzveme třeba, já nevím, 8 lidí, ale ty nebudou dělat díla, ale budou dělat vlastně projekty, modely, představy. A teprve potom z těch vizí se vygeneruje společně i za účastí těch památkářů a ochránců přírody to, co z toho je vlastně jako nejzajímavější, nejoriginálnější, co je nosný, co skutečně bude tím přínosem. A to by se potom v tom dalším roce realizovalo. S historikem umění Pavlem Zatloukalem jsme rozebrali potenciální umělecký přínos projektu. Ten projekt se začíná vyvíjet velmi koncepčně s tím, že jako základní myšlenka je kontinuita s tím, co tady velkého vzniklo v minulosti a pokus dotvořit to, zpočátku třeba detailem, ale jak jeden významný umělec už kdysi poznamenal, Bůh sídlí v detailu. Investice do umění ve veřejném prostoru nejsou v České republice nijak zásadní a proto jsou umělci odkázáni na dary sponzorů.
S projektem Tři Grácie se jim tak otevírají nové možnosti, jak realizovat svá díla. Já jsem po dohodě s panem Schneiderem přislíbil, že bych vlastně tady začal nějakou zápůjčkou soch na ten příští rok. Uměním ve veřejném prostoru se zabývám poměrně dlouho a tady ten celý areál a celý ten prostor i ty parky jsou prostě nádherný, takže myslím, že nejen kraj, ale spíš každému návštěvníkovi by to asi mohlo přinést nějaký prostě příjemný, krásný pocit. Pořadatelé projektu také zahájili spolupráci s rakouskými partnery. Finde das ein ausgesprochen interessantes und mutiges und in die Zukunft gerichtetes Projekt. Je to jednoznačně zajímavý, smělý a do budoucnosti směřovaný projekt, protože se pokusí současnou uměleckou intervencí pokračovat do budoucnosti. Bude to zajímavý počin. In die Zukunft fortzuschreiben, finde ich einen sehr interessanten Ansatz. Für uns ist es wichtig, besonders das heurige Jahr waren wir sehr, sehr viel unterwegs. Pro nás je to velice důležité, protože jsme letos turistiku propojili přes hraniční. Východním bodem byl lichtenštejnský zámek Wilsendorf, poté jsme navštívili zámky Valtice a Lednice s prohlídkami lednicko-valtického areálu a jeho jedinečnostmi. Připravovaný projekt by byl dobrým rozšířením našich turistických cest a bylo by to také obohacení programu pro turisty. Město Valtice činnost galerie Reisna podporuje a spolupracuje s ní již několik let. Já jsem rád, že tady tento projekt tady začíná, protože Valtice jsou nejenom městem vína, ale jak máte možnost se přesvědčit, tak i městem kultury, hudby, ale i umění. A tady tento projekt se nechal inspirovat Salety, ano, drobnými stavbami v lednicko-valtického areálu, konkrétně jednou z nejkrásnějších staveb Tři Grácie na pomezí katastru Valtic, Lohovce a Břeclavského katastru. No já si myslím, že to Valticím přinese opět větší povědomí o tomto krásném kraji, o tomto krásném regionu, o přírodním parku, který tady je po staletí pěstován a který byl zapsán v roce 1996 do seznamu kulturního a jako jediná památka přírodního dědictví UNESCO.